Já myslím, že si ho zamilujete. Jsem to nějak asi moc předřela, ne? No tak jako chci ukázat, že to fakt jako může i jako víc skrýt. A už mě sleduješ na YouTube. Ne. Měla jako dělat třeba. Logicky. Co ještě děláš? Ráno jsem vstala Teď si jdeme vyčistit zuby. a teď jdeme roznést letáky. Ale Je, co? co jsi skoupila, nebo co jsi dostala? Jsi máš to brát vážně. Ahoj. Ne. Ahoj, dneska si společně ukážeme. Společně. Tak já teď jsem to dělala fakt vážně. Neumíš říkat ahoj. Ej, jak mám říct ahoj? Ahoj. Ahoj. Ne. Tak jak? Ty, protože jsi jako větší, tak musíš říkat pomalejc. Cože? Protože to Ahoj. Ne. Tak já fakt nevím. To bude nevím, co? Ne. Krásný den. Ahoj. Dneska si spolu ukážeme haul na tenhle make-up, na který se mě Nemusíš ptáte. říkat hol na make-up. Ahoj, dneska si spolu ukážeme make-up. Až to moc influencersky. A jako youtubersky se to říká jinak. Ahoj, dneska si tady ukážeme make-up. Po něm krásně vyživenou a mastnou pleť. Krásnou vyživenou a úplně masnou pleť. A nemám tam ošklivou strukturu. Spíš mluvit spisově. Já nemluvím spisově. Žádnou různou strukturu. Vypadám prostě o 10 let mladší než jsem. Možná o 10 let starší. Tak to je dobrý, ne? Mám na něj slevový kód pro vás, tak doufám, že budete spokojený i vy.